My tady hovoříme a slyšeli jsme dneska studenty hovořit o tom, že svět se mění a že je propojen a že je to představa takové té pavučiny, kdy na jedné straně se dotknu a všechno se zavlní a všechno se navzájem ovlivňuje. Já si myslím, že je velmi podstatné to, že škola umí studentům tato témata přinést i do třídy, ať už formálně nebo neformálně. Například včera jsme pracovali právě na globálním oteplování, pouštili jsme mladším studentům film, potom jsme vlastně s nimi dělali plakáty barevný, kreslili tam obrázky, vymýšleli jsme v podstatě ten rámec, bylo nám daný, máte 8 prázdných papírů, mladší studenti, ať se tam na ně projeví. Taky jsme tady dělali různé ankety, jak vlastně nakládáme s vodou, jak plýtváme. Vím, že za víkend jsme měli spočítat, kolik litrů vody, vlastně kolik kubíků proteče, než jsme kohoutky a zjistili jsme, že docela plýtváme. Tak na naší škole máme 50 kohoutků, z toho 8 klepajících, ale ty už jsou opravený. A asi něco kolem 60 záchodů a všechny jsou se šetřičem vody. Celé vytápění a ohřev teplé vody je řízen měřením a regulací vlastně automatizovaným systémem, který můžeme ovlivňovat, to znamená, můžeme topit tam, kde potřebujeme víc, tam, kde potřebujeme zase snížit teplotu, jak to můžeme operativně udělat, vlastně všechno z počítače. My taky třídíme odpad a já teda chodím zasínat po rodičích, jako snažím se to nějak takhle, tu energii a to třídění odpadu, jo, určitě. Tady ve třídách zřízený přepravky, kam dáváme aspoň plastové lahve. Ale jsou tady taky studenti, kterým je to úplně jedno a jsou schopni vyhodit to z papíru do koše. Stejně tak jako učitele, co dělají docela někdy rádi. A naše třída je obecně taková, že když vidíme učitele, co vyhodíš to z papíru do normálního koše, tak hrozně vylítne. A takže na naší žádost je pak schopný učitel vyskočit, vybrat to z toho koše a vyhodit do papíru, což jsme velice rádi. Ve chvíli, kdy člověk pracuje déle s nějakou skupinou studentů, a myslím, že stačí rok, tak ti studenti už řadu práce umějí udělat samozřejmě sami. Takže oni můžou být tím pomocníkem toho pedagoga, protože oni jsou schopni připravit materiály, které jsou potřeba. Jsem ve skupině ekologický a druhým rokem děláme na projektu, který se zabývá revitalizací malých vodních toků tady na Příbramsku. Teďka vlastně děláme už finální úpravy na informační publikaci, kterou sestavujeme a která by měla být tedy k dispozici jak učitelům na základních školách, kteří by mohli dál tu osvětu předávat svým žákům, a měla by být k dispozici i širší veřejnosti. No, já jsem vlastně z vesnice z Moravy z Vyškova a tam vůbec o tom nikdo nic neví moc. Ale všimla jsem si, že od té doby, co víme o tom fairtradu ze školy, tak třeba moje spolubydlící Madla kupuje zásadně fairtradový čokolády všem. A fairtradový výrobky jsme tady zavedli až letos. Fairtradovou tady prodáváme čokoládu, děláme kakao a horkou čokoládu. Čaje, to chceme ještě rozšířit o nejen černý, který tu máme. Ono taky je to o něco dražší, takže spoustu lidí to může odradit. Nám paní profesorka říkala o té značce Fairtrade a myslím, že nás tím všechny zaujala, že vlastně ta globalizace si myslím podle mě je přínosná, že se zamýšlíme nad problémy ostatních lidí ve světě. Když s tím pracujeme, tak
se snažíme se zajímat o to. A třeba doma taky nějak se stravujete? No tak není to asi na mě vidět, že se stravuju zdravě, ale teď už jo, ke stáru jo. Tato jídla jsou označeny prostě takovýma značkama, teda smajlíkama, které de facto můžete vidět tady u toho. Když je například svíčková, tak mají u toho takový vážňáka. Když tam je třeba něco, co není zdravý, je tam nějaký párek, tak je tam mračón u toho. A nebo když je samozřejmě zelenina, tak se u toho je ten smajlík. A když třeba doma vyprávíte o tom, co se jí tady, tak to by se doma nechytilo? Jak to není setřený masem, tak... Slyšeli jste někdy o fair trade? Jídlech, výrobkách, potravinách? Fair, no. Ne, to jsem neslyšel. Strávníky zajímá kvalita jídla, to, co, jak to vypadá, to, co dostanou na talíř, ale otázky takového typu, odkud jsou potraviny, odkud bereme potraviny, kdo nám dodává, zatím ne. Řekla bych, že v tomhle věku ty strávníci, ty středoškoláci o tyhle věci až takový zájem nemají zatím. Jo. Samozřejmě zajímá je, jak jídlo na talíři hlavně vypadá, kolik toho dostanou. Já bych chtěl v prvé řadě říct, že my jsme česko-australská firma a my jsme dost posedlí právě takovým tím bioprogramem a zdravou výživou. A tady ještě to v Česku není moc známo, ale tady jsou biosuroviny velmi drahé, takže si to nemůžete dovolit. A my bychom chtěli krok za krokem, jak bude vypadat kasa zdejší školy a nadace, nějaké ty prvky bio zařazovat. Pokud chceme, aby se vařilo dobře, kvalitně, tak samozřejmě musíme si vybírat dodavatele nejlevnější. Používáme určitě suroviny, jak český, tak zahraničí. Já vím, že když jsem šla do obchodu tady v Příbrami, tak jsem viděla právě výrobky Fairtrade, tak jsem si koupila jednu tyčinku. Byla drahá, ale měla jsem dobrý pocit, že jsem pomohla vlastně těm zemědělcům někde v té Africe a že z toho něco má. Je to takový hezký pocit, když vlastně pak všichni lidi se spojí a jeden si myslím toho moc nedokáže. Fairtrade je nový pro studenty. Řekněme si, že je atraktivní. On to taky hodně souvisí s tím, co je. Studenti jsou mladí lidé a žijou v normální, reálné společnosti. A souvisí to taky s tím, co je módní, co je trendy. Prostě je trendy dneska být ekologický, je dobré k tomu mít názor, takže oni samozřejmě jako tím trendům podléhají. Ve škole nebylo, tak byste se třeba taky o lidský práva zajímali, nebo asi moc ne? Tak to spíš asi moc ne, no, že jako v té škole je to takový lepší, no. V hodinách zeměpisu a dějepisu se zabýváme aktivně lidskými právy a také v rámci různých projektů nebo jednorázových besed. Určitě tady nedávno jsme měli setkání nějakých představitelů náboženství, myslím, že křesťany, židy, muslimy. Myslím si, že to pomohlo k tomu, aby jsme se s tím seznámili, aby jsme si nemysleli, co muslim tu a to vrah a terorista. Určitě to teďka vidíme jinak, jak tu nástěnku, tak celkově judaismus, protože nemáme to jen tak povrchově, prostě koukneme a něco si přečteme, ale už je to něco, jakoby svým způsobem se to už zažili prostě při těch vlastně hodinách ohledně toho. Jako vím, co tam dělají v těch kostelech, ale absolutně jsem nechápal jejich funkci a proč máme třeba na takhle malý ploše tolik kostelů a náboženských architektur, tak mi tohle to opravdu pomohlo se s tím seznámit. Jim ukážeme, jaké problémy se týkají třeba Afriky a Jižní Ameriky a vůbec chudých zemí, takže to vlastně jakoby oklikou přivede zpátky k tomu, co se dělo tady u nás. Tak když jsme tady v Příbrami, tábor nucených prací Vojna, co o tom víte, vůbec třeba o době komunismu tady,
jestli se o tom bavíte nebo nebavíte. Tak jako komunismus se v poslední době trošku zamlčuje, protože kde kdo říká zrušme komunisty, a někdo říká zase, že nějaký stránky měly dobrý. Jako zažít bych to opravdu nechtěl, ale co bylo, to bylo. Myslím, že součástí toho všeho těch projektů je samozřejmě nějaký jako memento do budoucna, aby dokázali se orientovat v informacích, aby jenom pasivně nepřijímali to, co jim předkládáme jako tisk a televize, aby dokázali reagovat chytře a vyznali se v tom. A to myslím, že je celkem jedno, jestli se to ukazuje na nějakém modelu v Africe nebo tady v Čechách. V zprávách je hodně vlastně to, co se děje v Čechách, jsem tam něco, co je v zahraničí, hlavně v Americe. Pak když se prostě dostane do televize nějaký dokument o AIDS nebo tak, tak všichni jsou z toho úplně zděšený a všichni si hned pomáhat, ale vlastně si neuvědomují, že se to děje pořád. Naše škola si vybrala Alfu jako černouška, kterého bychom mohli adoptovat. Financujeme jeho studium, jeho vzdělání. Je to vždycky okolo 5 000, 5 500 na ten rok studijní. Co je jako nesporně dobrý na těch projektech, je to, že se toho účastní sami studenti při té organizaci, což je vždycky jakoby důležitý aspekt toho, proč vlastně to vůbec děláme. Takže nejenom jakoby ten obsah, ale i ta forma.